jak dlouho ti zabere třeba vypracovat jedno video? Jo, řekněme, že teďka je nějaký rozhovor, tak za jakou dobu teoreticky, jo, bys ho vypustil? Ale teoreticky ještě dneska, protože tohle je rozhovor, to bych si jenom přešel, vystřelil bych třeba jen ty části, kde mlčíme nebo kde se opakujeme, a já už jako takový ty šablony mám prostě udělaný projekty v tom střihovém programu a většinou už tam jenom doplňuji ten obraz a zvuk. Takže svým způsobem tohle by za hodinku mohlo být na internetu, tady tenhle rozhovor. Ale zase jsou videa, které prostě si vyžadují více času, a když třeba vezmu, co mi jako nejvíc, kdy něco zabralo, tak třeba minulý rok, když jsem točil český politický song, tak celá ta příprava, abych domluvil lidi, abych si to jakoby rozmyslel, našel ty lokality, kde se bude jakoby natáčet, tak mi to vyšlo na 3 měsíce. Mhm. Zajímáš se hodně o politiku? V poslední době jo. Dřív třeba ani tak moc ne, protože jsem si říkal, hele, mě se to netýká, ale to bylo ještě v těch náctiletých letech, kdy prostě všechno za mě řešili rodiče, ale když prostě se člověk dostane do takového věku, kdy už může volit, může rozhodovat a ví, že ho to prostě ovlivňuje ty zákony a všechno okolo, tak už se o to člověk zajímá a je často i dost kritický k tomu. No. Teďka to je náhodou docela humorný, mě to přijde aspoň vtipný. Ne? Ty nejseš kritický, ty... Jsem kritický, samozřejmě, že jsem kritický vůči dnešní složitosti. Ne, mně to přijde teďka už jenom humor, jakože je to vtipný. Ne, jako jsem kritický vůči tomu, ale co se stalo teďka po volbách, tak já k tomu nechci zabrousit, jo, ale co se tam stalo teďka, tak to mně přijde prostě ty kroky, které tam následujou s Haškem a se Sobotkou, to mně přijde humor prostě. Já už se nad tím prostě... Je to sranda, ale já si rád zase někde přečtu nějaký veselý článek a přečtu si tu diskuzi, která tam pod tím je, jo. Takže jasně, má to jenom pozitiva, akorát teda jako všem ostatním lidem to už škodí, no. Mně teda jako přijde, kde si teda čtu diskuze. Já nečtu ten článek, ale čtu si jenom diskuzi na novinkách.cz. To teda jako stojí za to. Prostě... To je opravdu někdy zajímavý, někdy lepší než ten článek, hele, celý. Jo, hlavně teda sledovat vždycky komentář, který dostal nejvíc palců, aha, a který dostal nejmín palců, a pak to třeba porovnat, jo. To já většinou jako souhlasím s tím, který dostal nejmín hlasů, teda jako většinou. Tam je vždycky něco takového, co by řekl člověk v hospodě, jo, u piva, ale je to prostě pravda, jo, když to vezmeš. Jo, je to třeba kolikrát jako trošku peprně napsáno, jo, ale svým způsobem je to pravda a je to i to, co si myslí většina lidí, možná i ty, jo, ale už jenom z toho důvodu, ale oni všichni dali palce dolů, tak se necháme strnout a dáme mu taky palec dolů a chudáci jako i lidi, no. No, mi přišlo zajímavý, jak tě někdo osočoval, že máš jenom ty ovečky. Bylo taky nějaký super video od tebe, že máš ty ovečky, který na tebe to, prostě... To byl zrovna taky Naked, ve kterým seš i ty, ale to byl ten první díl, jak ta holka, ten kluk tam do mě jeli. No, a jaký ty máš na to názor? Jsou ovečky, nejsou ovečky, nebo jsou jenom lidi, kteří zkrátka nechtějí sami za sebe přemýšlet a tak chtějí někam patřit do nějakého stáda? Já jsem se vždycky vymezoval vůči patřením do nějakých skupin, jo. Hodně jsem se vůči tomu vymazoval, dost mě to vadí, nějaký styl, jako reprezentovat nějaký styl, ale čím jsem starší, tím míň, protože ty lidi někdy to potřebujou, no. Že nemají třeba to zakotvení morální a třeba některá ta skupina jim ho dává, neříkám všechny, říkám jo, ale aspoň mají nějaký morální zakotvení. Nezdá se mi to vždy kontraproduktivní, jo. To je pravda, že zkrátka někdy, ale na tom vidím, že oni se do toho nutí, že oni jako jo, musím někam patřit, musím prostě být emář, musím prostě být tamhle komunista, musím prostě tamhle být cokoliv jinýho, ale nechtějí zůstat prostě jako osobností sami sebou, jo, že oni to vlastně tím, že když se někam přidají, tak tu svoji skutečnou osobnost, že tím to vlastně zabíjejí vlastně to, jak se budou oblíkat, že se pak budou přimluvení, přichování při tom, co se jim bude líbit, tak se strašně budou přizpůsobovat celý ty skupině, kam se jakoby zahradili. To jsem si teďka nedávno právě vzpomněl na tvé video o tady těch stylech, to bylo, a já teďka
já vyznávám emo styl, se mi trochu hopem. Jo, můj styl song, no. A to bylo dobrý, no, mě se to docela líbilo, jaký ty třeba to teďka, to už je taky dlouho, ne? To už je 3 roky, já jsem byl ještě mladý kluk, ale. Dneska už jsem jenom kluk. Jo, už jsi jenom kluk. Dneska počkej, už... takže ty už jsi 16 letý, takže tak 23 třeba. To by bylo moc lehký, ale. To by bylo moc lehký. Řekněme, hele, nejfejkový je 5 let, tak jsem měl 5. narozeniny jako nejfejk, takže nechme to u těch 5 let, ale. Jsi vlastně přítelem třeba konspiračních teorií, nebo jak ty se vlastně stavíš ke konspiračním teoriím? Ale já, mě už vždycky na to někdo napíše, hele, co si myslíš tady o tom, a já říkám, tyjo, že tohle jsou takové jako pohádky pro dospělí, aby nemuseli řešit ty skutečné problémy a aby měli jako nějaký vysvětlení, že to nejde vyřešit. Jo, protože ono je mnohem lepší si říct, hele, je tady prostě někdo v pozadí, který za všechno tahá, a i kdyby chtěl, i kdyby jsme všichni chtěli, tak to prostě nijak nezměníme. Tak je to takový z mýho pohledu v uvozovkách pohádka, ale samozřejmě nevidím do toho třeba něco takového skutečně je, a teď nás třeba někdo odposlouchává a dělají nám nějaký posudky. Já si myslím, že mě napíchli jako Američani na plechu, a proto jsem ho raději zrušil, protože co víš, ale budou mě odposlouchávat, ještě tam o někom řekneme něco škaredýho a budeme mít problém. S těma Američama to podle mě je docela dobrý jako pruser, protože když si to uvědomíš, ten sled událostí, kdy vlastně kdy se byl odstaven pan bývalý premiér Nečas, a vlastně když si to jenom zrekapitulujem, on odjel vyjednávat s Rusy o jaderné elektrárně do Moskvy, vrátil se a najednou se tady provalilo prostě obrovský skandál, tak mně to přijde taková zvláštní souvislost, zvlášť když teďka víme, že američtí agenti prostě tady odposlouchávali paní Merklovou a tady... Jo, jasně, no. To samozřejmě přispívá těm konspiračním teoriím hodně, no. Jasně, no. Jako kolikrát, já jsem jako viděl strašně moc tady těch různých dokumentů a filmů, a tam je to vždycky tak strašně hezky ukázáno, že jako nevěřit tomu, že to by byla úplně hloupost, jo? No ne, vždycky, podle mě nejhorší je... No, řekněme, uzavřít mysl. Jo. Každý dokument se snaží tě přesvědčit o své pravdě. Mm-hmm. Tak jako oni se snaží přesvědčit tě o své pravdě a trošku, nevím, asi tak. To je vždycky na každém člověku, že člověk by měl sice nějaký ty informace, nějaký ty myšlenky přijmout, ale měl by to vyhodnotit a pak by to z něho mělo vyjít, jakoby ta jeho myšlenka, jeho názor, ale až potom, co se na tím zamyslí a řekne si, jestli je to možný, není to možný, a nebrat všechno, co vidí, jakože je to hnedka pravda. To je stejně jako v bulváru, když se prostě o někom řekne, hele, tady tenhle fetuje, tady tenhle někoho znásilnil, tak to každý už bere jakoby hotovou věc. Jo, a je to přesto jenom bulvár, a to je prostě takový médium, který chce jenom vydělat na nějakých úžasnostech a přitažených věcech za vlasy, takže je těžko říct, jestli tomu věřit nebo ne. Nic, já jsem tě rád slyšel, já to ukončím. Já taky, já myslím, že z tohle bude perfektní díl, je řekl dost velkých moudrých věcí a nakonec to teda trošku zkazil ten příchozí, ale co se dá dělat, ale... Nenadávej mu. Já mu nenadávám, já mu jenom říkám, že... Ne, to říkám bráchovi. A jo, on mi nadává. Si, kolik mu je? To jo, když mi nadává, většinou mi nadávají ty mladší, 12. No, zhruba tak. Báj, 12? To bylo ironický. Ne, 22. Ironický. Ale ta dvojka tam je, hele. No. No, zkus třeba to hele říkáš dost často. Hele, já nevím, je to známka jako něčeho? No to je známka toho, že jsi z Čech třeba, jako. Protože Moraváci hele neříkají. Co říkají? Já nevím, třeba... Ty, a ty jsi z Moravy nebo z Čech? Já jsem já jsem z České republiky, ano. České republika nějak konkrétně nechceš jmenovat? Já jsem na periférii Prahy. Takže dá se říct Pražák? No, skoro Pražák. Skoro Pražák, jo. Ne. Skoro Pražák, akorát
akorát na periferii, no. Také periferie je Brna. Tak to máš pražský hrad na dohled, ale co? No, úplně. Nic. Tak se mi krásně, žij blaze a dlouho a ať tě síla provází. Tak já ti děkuju za to, že jsi se mnou strávil těch pár minut a že jsme tady prodiskutovali vážná i nevážná témata a snad to lidem pomůže, některým třeba méně, některým více. A jestli ještě něco chceš dodat? Že zdravím nejfejkovi rodiče a že vychovali zajímavého člověka. Já bych poslal stejný pozdrav i na druhou stranu. No, děkuju. Já teď čekám, že třeba tam přijdou, nepřijdou. Ne, nepřijdou. Jako. Tak to už asi ukončíme, ale kdyby někdy chtěli zavolat, tak řekni. Tak řeknu, no. Tak jako můžeme udělat ve třech a určitě bychom tam měli samé zajímavé názory. Tak ještě jednou díky moc a sayonara. Co? To je sayonara. To je jakoby rozloučení, jako měj se. Ale já chci být, aby to sayonara, aby to bylo jako coolovější, víš, kdybych řekl jenom... Chceš vypadat takhle coolově, jakože řekneš jiný slovo, aby si vypadal... Jo, to je prostě jako takový můj styl, když řeknu sayonara, jak to vypadá coolově, nebudu říkat naschledanou. No, to bys mohl, ne? Tak v rámci slušnosti třeba, nebo tak jako... Tak jo, tak děkujeme za sledování tohoto videa, naschledanou. Ano, přesně tak, děkuju. Naschledanou. To je jak nějaký český rozhlas nebo podobně. Veřejnoprávní, no nic, tak se měj a naschledanou.